Co je? To musíš dát, to musíš. Tam nahraj, tam nahraj. No, a dělej. Gól! Jo! Dobře ty! Jo! Ty fandíš Spartě? Co? Ne. Nefandím Spartě, já jen tak. Jo, to máš ty hajzl. Pojď. No, co kde ten hajzl? Čupni. Čupko. Jo! Co teď děláš na tom počítači? Doufám, že zase nehráš ten svůj, jakže se to jmenuje ten... Counter Strike. Ha? Ne, to už jsem přestal hrát, to už je trapný. Já se koukám na Wikipedii, víš. Ona začne za chvilku škola, tak aby byl fit na ty, víš. No, pojď ty si mě. Au. Jo!